Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Žaneta dostala 18 jahod. Roman dostal 14 jahod. Iva dostala 9 jahod. A Ilona dostala 14 jahod. Budeme porovnávat, nejdříve porovnáme Žanetu a Romana. Tak Žaneta Žaneta tady 18 jahod, takže si najdeme 18, to je o dvě menší než 20 a nakreslíme na osu, tak krásně se mi to povedlo a zapíšeme 18. Máme to porovnat s Romanem, Roman dostal 14 jahod. 14. To je o jednu menší než 15. Zakreslíme na osu. Tak. A zapíšeme. No a ta otázka, kdo dostal více jahod? Žaneta nebo Roman? Podíváme se a z tohohle toho. Na ose je jasně vidět, že 18 je větší než 14. Odpovídám, Žaneta dostala více jahod než Roman. Jdeme na další porovnání. Budu po, porovnávat Romana a Ilonu a zase se ptám, kdo dostal více jahod. Takže Roman, tak tady už jsme Romana zjišťovali. To bylo 14 ještě nakreslíme na osu. Tak a zapíšeme, ale Ilonu jsme nezjišťovali. Ilono, tady Ilona, 14 jahod. 14 je o jednu méně 15. Na ose vyznačím a na osu nakreslím zapíši, no a jdu porovnávat. Kdo má více, kdo má méně? 14, 14. Nikdo nemá více, nikdo nemá méně. 14 rovná se 14, takže mohu říci, že Roman dostal stejně jahod jako Ilona. Poslední porovnání, Iva, tak na to si vemu ještě jinou pastelku. Iva Iva dostala 9 jahod. 9 to je o jednu méně než 10. Nakreslíme na osu, doplníme do porovnání. A s kým to máme porovnat? S Ilonou. Tak Ilonu už jsme také dělali. 14. Nakreslíme na osu, tak a. Zapíšeme. Porovnáme 9, porovnáme se 14. Vidím, že 9 je méně než 14 a odpovídám, Iva dostala méně jahod než Ilona. Ale mohu se podívat na všechny údaje a mohu se zeptat, prosím, kdo dostal nejvíce jahod? tady, když se na to podívám, na ty osy, vidím, že 18 je úplně nejvýše. Kdo má 18? Žaneta. Žaneta dostala ze všech dětí nejvíce jahod. Kdo dostal nejméně jahod? Tady je 14, tady 9. 9 to je úplně nejnižší. Kdo má 9? Iva má 9. Takže Iva dostala ze všech dětí nejméně jahod.